Poprvé jsem Nikolku poznal a potkal asi když mě bylo 17, jí bylo 16. Krásná holka, chodila s mým kamarádem, spolužákem. Pak jsme spolu jezdili na chatu, byli jsme tam asi dvakrát v Prostějovičkách. Byla to chata, která původně byla včelí úl a přestavila se na chatku, tak nám ji půjčil nějaký známý. A bylo to tam strašně fajn, jo, ještě další její kamarádka a další kamarádka, kámoš. Pak se nám Nikolka odstěhovala pryč z města, založila rodinu, dvě děti, pak jsme se ještě párkrát setkali a bohužel v listopadu 2019 podlehla hnusné zákeřné nemoci a rakovině. Na lidi, co máme rádi, bychom měli vzpomínat na ty hezké vzpomínky, na to všechno, co jsme s nimi prožili. Já bohužel nemůžu říct, že jsem s ní strávil tolik času, kolik bych si přál, samozřejmě, ale ten čas, co jsem s ní strávil, ty dny a hodiny, tak to bylo strašně fajn, protože Nikolka, ta se pořád usmála, byla strašně veselá, milá, přátelská. Jsem vděčný prostě za to, že jsem s ní strávil pár dní a s ostatníma na té chatě dvakrát po sobě. Ta první chata, to bylo prostě úžasný, jsme tam strávili, já nevím, jestli to byl týden o prázdninách, a bylo to perfektní, prostě pívečko, vínečko, nálada, fajn, prostě to bylo všechno perfektní. Tady to video je čistě vážně jenom o tom, o té vzpomínce prostě na úžasnou, krásnou, milou holku, kterou Nikolka byla. Nikolka byla prostě báječná holka s velkým srdcem a je to strašně smutný, ale jak říkám, ty hezký vzpomínky nám už nikdo na ní nevymaže a vždycky bude součástí našeho života. Já myslím, že i za 10, 20 let prostě kdykoliv, nebo jestli se dožiju třeba 70, 80, tak vždycky prostě tady ta Nikolka bude. A vůbec všichni lidi, který mám rád, tak zůstanou ve vzpomínkách, i kdyby tady už nebyli. Takže Nikolko, mám tě moc rád. Jestli existuje nějaký nebičko, tak určitě jsi někde tam nahoře, nebo kde to nebe je. Mám tě rád. Takže Nikolko, ahoj.